Na letní škole občanského institutu jsem byla jednou. A já dvakrát. Letní škola mě naučila dívat se na věci jiným způsobem, v širším kontextu a z více úhlů pohledu. Je to super způsob, jak strávit prázdniny v příjemném prostředí Krkonoš, poslechnout si zajímavé přednášky od lidí z praxe a seznámit se s novými lidmi. A fakt dobře tam vaří, takže se nasytíte nejen duševně, ale i fyzicky. A doporučujeme přibalit si i nějaké to víno.